Když se vypadá to, jestli ten řidič náhodou není opilý. Došlo teda poranění několika lidí na místě a první na místě jde teda prvosledová hlídka policie. Spolu je tam zachytěný do židle. A ten řidič evidentně úplně nejpohodlnější není. Víte, že ty policisté nejdou řešit tu situaci, co se na místě stalo, těch zraněných je tam skutečně hodně. To znamená, že v tuhle chvíli samozřejmě musí zjistit, co se stalo, aby podali tu správnou informaci svému operačnímu středisku. Tady tam probíhá nějaká komunikace s těmi zraněnými, zjišťují, kdo má nějaká poranění. Tak, v tuhle chvíli vstává hornická záchranná služba od policie České republiky, že větší dopravní nehodě se zraněných osob. V tuto chvíli, jako já, operační středisko, vyhlašuju období nejistoty pro všechny posádky zdravotnické záchranné služby. Máme naladěnou dopravní nehodu s větším počtem zraněných. Tím urychlete ošetření pacientů a zůstaňte situačním hlášením. A Zetelka Stel byl Zetelka 211 příjem. Já Zetelka Stel pro Zetelka 211 na týmu. Zetelka Stel jsme na místě události. Souřadnice souhlasí, je zde v CCA 20 lidí a hasiči a nejsou na místě, policie na místě. A nás rozumím určitě do zdravotnické složky na místě. Po útalosti, příjezdové protokolosti. A to što, jo? Hasičský záchranný pokud bude dojíždět. To nám další prostředky a síly. Takže první na místě byly posádka, sanitka, že nepřijíždí. Velká sanitka, samozřejmě by přijížděl mnohem víc. Tak, v tuto chvíli my za zdravotnickou záchrannou službu máme na místě vedoucí zdravotnické složky, která v tuto chvíli na místě bude koordinovat součinnost zdravotníků. V tuto chvíli přijíždí na místě posádka a teď bude dělat další součinnost. Velmi slovo to bude celé, které vám na místě udělal. Protipožární opatření, zajištění dopravní nehody, jednička, stabilizace vozidla, zkusku s proti sebou příjem. Pravý slovo zapracovatelé na příjem. Tady jsou obecnosti na jednáctou dopravní nehodu jednoho předního automobilu, národ zastávky, na místě více zraněných osob, ani na osoby, péči, lékaře, přidá prostředky na místě dostačující, to pomohlo většinou, kterou provádíme stabilizaci vozidla, a ještě tkaní nehody, proč to dák spadnout. Jedna zraněná osoba ve vozidle, tam provádí vyprošťovací práce, zde bude výstupy. Večerostě je na sebe, když jsou správné prvnitří. Vzhledem k tomu, že je to tady v zdravotnictví, nejsou ve rozech, nemusí žádný, takže to mohli udělat někam tam, když jsou děti ty složky a při místo po přistání, tak by se nepodívali, jenom stát do
Tak jak můžete vidět, ta zdravotnickou záchranku službu teď v tuto chvíli kolegyně komunikovala na zápalu, že byl hasičský záchranný sbor. Jak můžete vidět, při této velké události se základně účastní pacienti probíhá teď jejich základní třídění, tím, že budou pacienti do třídění, budou odsunuty na další pracoviště, odkud budou dále transportovat. Jak můžete koukat, určitě je to velkých událostech, není to, že byste se věnovali jednomu pacientu, ale musíme ošetřit v tuto chvíli několik možná desítek zraněných osob, které je potřeba výpočtačně rozřídit. Tady je to rychlé třídění metodou START, kde třídíme červená, žlutá, zelená a černá páska. Červená znamená to, že je pacient nejvíc poranění, žlutý má odklad, zelený je chodící a černý je bohužel mrtvý. Podle toho takhle na místě postupujeme a začíná jejich odsun na další pracoviště, kde prochází k dalšímu šetření. Druhý situační hlášení, zetelka, zde vedoucí zdravotnické složky příjem. Já zetelka, to pro vedoucího zdravotnické složky na příjmu. Žádná rizika nebo z nějaký změny nejsou. Přístup na místo je v obou směrech. A počet zraněných přibližně 10, ještě nemáme vytřízeno. Zatelká poranění pro... většinou trauma. Zatelká to potřebuje zdravotnické, je rozumí, příjem to z obou dvou, od obou směrů, tam nejsou žádné předpokládané, zranění. Oso, tuto chvíli je prošetření místo, ať pan, až bude rozstřídění pacient. Mezi tím, co byste poslouchali, nebo co posloucháte, úžasnou komunikaci posádek záchranek na místě, tak hasiči se pustili do vyprošťování toho uvízlého spolu cestujícího v té havarované fábě, takže tam probíhá zásah, co se týká toho vyproštění samozřejmě, aby i tahle osoba se dostala ven z toho vozidla. Proč si hasiči vytahují tu hadici a ten hasicí přístroj z toho auta? Je to vlastně protipožární opatření nebo součást více do protipožárních opatření u toho vozidla? Kdyby náhodou toho vozidla začalo hořet, aby hasiči měli připraveno hadici, hasicí přístroj, vozidlo je potřeba zajistit proti pohybu, odpojit akumulátor, odpojit baterii. A teď vlastně vidíte, že ten hasič, zdravotník, vlezl do toho vozidla, které samozřejmě je podopravdy hodně zdemolované, vlezl do vozidla tím ochníkem a dává, poskytuje první pomoc v součinnosti případně se záchranou službou tomu té osobě, která je stále uvízněná, uvízlá v tom vozidle a které bude potřeba vyprošťovat. Nás, jak můžete vidět, za zdravotnickou záchrannou službu stále vidíte, že máme na místě ležící pacienty, leží na místě, byli základně ošetření, to znamená, že byli tím poskytnutý základní první pomoc v záchraně lidského života, ale další ošetření v nich neprobíhá. Staví se pracoviště PRP, což znamená pracoviště při nemocniční péče, kde ty pacienti dostanou další ošetření, aby byli připraveni k transportu do zdravotnických zařízení. My teď v tuto chvíli jako operační středisko jsme aktivovali traumaplán. Traumaplán znamená to, že jsme aktivovali zdravotnické zařízení zde v Libereckém kraji, částečně v Ústeckém i v Pražském, tam budeme transportovat tyto pacienty. Traumaplán znamená to, že v nemocnicích musí ukončit operace, musí uvolnit lůžka a musí být připravení a větší přísun pacientů dopravní nehody. Pro nás to znamená to samé, že my můžeme odmítnout pacienta, který volá na zdravotnickou záchrannou službu s běžnou banalitou, můžeme upozornit na to, že bude déle čekat na sanitní bus, anebo samozřejmě ho odkázat do zdravotnického zařízení. Zde vedoucí zdravotnické složky příjem. Já zde vedoucí zdravotnické složky na příjmu. Třetí situační hlášení, je to 6 zelených a 4 červené osoby. Já zde vedoucí zdravotnické složky. Rozuměl jsem 6 zelených osob, 4 červené osob. Jsou zajištěné zdravotnické zařízení. Budeme začínat s odsunem pacientů.
můžeme začít odsunem, už máme na tohle akorát v autě ještě je zraněná osoba. Zatelkáte po vedoucího zdravotnické služby, rozumím, v tuto chvíli jsou na vyžádaný dva vrtulníky, měl by vám přiletět na 8 náš Liberecký a měl by letět Krištof 01 z Prahy. To prostředky připravte, dva pacienty červené, budou transportovaní jeden krajská nemocnice Liberec a jeden pacient právě na Hradec. Tak když se dostanete k místu, kde je takováhle dopravní nehoda, tak je to možná naprosto důležité a nesmírně potřebné, abyste vůbec se pokoušeli.